Juventus vede 1-0, 50. minuta. Tlak na úvod druhé 45 minutovky získává své ocenění. Leonardo Bonucci se postaral o první zápis do statistik golového charakteru. V rámci šlágru 11. kola série A Juventus se dostává do vedení. Podívejme se ještě jednou na situaci po rohovém kopu. Bonucci naprosto neochvějným způsobem poslal balón do sítě, potrestal kardinální hrubku hostující defenzivy, která nedokázala odvrátit Allegriho a rezultovala z toho obrovská chyba v obraně Neapole. Ale pozor, do kraje Chone! Neapol srovnává na 1-1. José Callejón se prosazuje po 7. v této sezóně série A. To jsou mi věci, zápletka, kterou napsali chybou v defenzivě hráči v modrém. Dostává další rozměr, protože po inkasované brance ani ne. Co 10, 8, ale tak 5 minut. Po prvním úspěchu se prosazuje Callejón na druhé straně a Neapol srovnává na 1-1. Je v tomto nastaveném směru hodně velkou překážkou, která je hodně nečitelná. Higuain dává gol! Ovšem neraduje se. Juventus však vede v 71. minutě 2-1. Pro něj pracoval, v kterém zažil mnoho úspěchů, v kterém střelil 71 branek, než se přesunul před touto sezónou do Juventusu. Teď je však článkem týmu Staré dámy a svým 7. gólem v této sezóně.